penalty Davida Rittycha a tady je signalizované zakázané uvolnění. Nakonec ho rozhodčí odvolali a bude se vylučovat. Lukáš Žejdl to teď přehnal v tom souboji za libereckou brankou, kde zůstal ležet. Je před malou chviličkou fauloval. Tímto způsobem Lukáše Dernera dostal trest 5 plus do konce utkání za úder do oblasti krku a hlavy. Místo něj si tedy trest